Ondřej Sinek, úspěšný český reprezentant, mistr světa ve veslování, šestinásobný vítěz světového poháru. Ale Victus používám, protože je to super věc. Je dobrým pomocníkem na... Když se připravuji na vodě, tak mi bývá zima. Dávám si Alivictus, abych pomohl. Žiju sportem, jím zdravě, používám Alivictus a musím říct, že to funguje. Nemoci se mi vyhýbají. Doplněk stravy Alivictus je tinktura z pravého českého česneku. Podporuje systém, pomáhá při Alivictus spray pak při v krku. Česnek při kontaktu s žaludečními šťávami ztrácí většinu účinných látek a je cítit. Pravý český česnek v tinktuře Alivictus je zpracován technologií, která zachovává účinné látky česneku a po aplikaci nejste cítit sobě ani ostatním. Alivictus si oblíbili také reprezentanti Tereza Huříková a Petr Koukal. Alivictus je česnek a česnek je můj pomocník pro zdraví. Objednávejte na internetu nebo na uvedeném telefonním čísle. Alivictus v každé kapce.